Ale dřív, než začnu povídat o Antonínu Dvořákovi, chci všem přítomným sdělit a možná tak trochu pochlubit se, že jsem se osobně velmi dobře poznal se zakladatelem těchto akademických týdnů. A to byl úžasný dominikán, otec Metoděj Habáň. Bylo řečeno, že kdy jsem se narodil a kde jsem se narodil, ale na začátku války jsme z těch Sudet utíkali a po válce jsme se do těch Sudet vrátili, a to do rodného města mého otce, a to byly Litoměřice. A do těch Litoměřic přišel, já vlastně úplně přesně dneska nedokážu říct, v kterém okamžiku, ale přišel otec Habáň. A to z toho důvodu, že tam byl dominikánský klášter a za druhé, že tam byl seminář. A jednak otec Habáň bydlel v klášteře, jednak samozřejmě přednášel. A my po každé mši svaté, celá taková skupina studentů, jsme se scházeli u něho v tom klášteře, v jeho cele nebo v jeho jizbě, a tam nás vlastně otec Habáň tak nějak poučoval, vedl. Opakuju, byl to neuvěřitelně prostě úžasný pán, úžasný člověk. Kolikrát jsme přišli, on měl před sebou otevřenou teologickou sumu svatého Tomáše Akvinského, ale v jakém jazyku? On studoval v latině. Originál, když jsme se divili, že už je přeci právě od dominikánů suma přeložena, ne, nejlépe studovat originál v latině. Věděli jsme, že studoval v Paříži několik let, že studoval v Římě několik let, že uměl francouzsky výborně, italsky. A já jsem otce Habáně, jak bylo zmíněno, já jsem totiž maturoval v roce 50, tím bohužel to všechno bylo ukončeno a otec Habáň začal být jaksi trošku pronásledován a myslím i zavřen. A nakonec po propuštění působil na chlumu svaté Máří Magdalény. To bylo někde tak nějak přibližně mezi Karlovými Vary a Sokolovem. Tam všude kolem dokola byly jaksi doly, povrchové doly. Tam toho otce Habáně odsunuli. Já jsem tam přišel ještě s jedním kolegou. Bohužel stalo se, že po nějakých 20 minutách, možná půl hodině, přišla zase nějaká německá delegace. Oni ho tam jaksi navštěvovali jeden za druhým. A škoda, no, rozloučili se a to bylo moje poslední, kdy jsem se s otcem Habáněm viděl. Takže zůstalo při těch dvou rocích někdy 47 až 49 těchto dvou let kontaktu. Škoda, že tehdy jako student, i když se člověk zajímal o filozofii a další věci, byl přeci jenom pořád neuvěřitelně hloupej, takže otec nám taky vyprávěl, dodnes si to pamatuju, o Aristotelově metafyzice. Já jsem si ji potom koupil a snažil se studovat. Vyprávěl, nebo respektive poučoval nás o jiných filozofech. No, dalo by se toho povídat moc. Byl to opravdu úžasný dominikán a ten právě v té první republice ty akademické týdny vlastně založil. On sám se o tom zmínil a zmínil se, to si pamatuju dodnes,
že jedním z hostů byl slavný náš dirigent taky Václav Talich, který ve své přednášce se přiznal k tomu, že při studiu, nebo takto, abych byl přesnější snad, že každá velká, hluboká duchovní hudba od skutečně jaksi kvalitních komponistů, vždycky tito lidé, že se poučovali v gregoriánském chorálu. A on sám, ten Talich, že se začal prostě tomu gregoriánskému chorálu taky trošku víc věnovat. No, ale nemůžeme povídat na toto téma, musíme dál samozřejmě.